Netuším. Jinak docela jako čumím. Jo, my jsme to jenom nějak obešli, jo. Nemám svoji káru teď, ale no to je jedno. Docela jako dost čumím, že moje v podstatě, když nepočítám Devil May Cry, která tu hru, asi to je jediná série, kterou už nedotočím za prvý, dotočil už spousty lidí. Kdybyste to fakt chtěli, tak to dotočím, ale hlavně mě ta hra přestala docela zbavit. Jo. Je to strašně stereotypní hra, není tam nic novýho, jo. Soupeři jsou v podstatě stejný, přibydou tam nějakcí, ale nic se vás tahá do té hry. Zase točit let's play z donucení není úplně fajnový. Takže asi tak shrnutí, no, ale v podstatě první série Tomb Raider je docela neuvěřitelně, na to, že to je první série, neuvěřitelně úspěšná na moje poměry, jo. Chtěl bych říct na moje poměry, jo. Hlavně. Takže za to jsem dost rád. Je docela i bez dislikeu, což ani lajku tam není moc, jo, ale i tak. A hlavně jsem tam byl neskušený panic i v tom komentování. Což jsem i teď, ale aspoň už je to o něco lepší a mám nějaký to kvalitnější vybavení. Zítra mi akorát přijde myšak a vesnice, na což se velmi těším. Tady byl nějaký pokles FPS, zdá se mi. Už je to v pořádku a my jsme si nevybrali kam chceme. Tak co dáme, lidi? Ty kokos, tady toho je, no. Mega. A hlavní mise bude tady to třeba, jo. Koop. Na kooperaci. Mě by zajímalo hlavní mise. A stories, zelený. Víte co? Počkat, to jsou krámy, ale. Activity. Víte co, budem plnit úplně všechno. Projedeme si to skrz na skrz celým tímhle městem, ani nevím, kde se to bude hrávat. Prostě to úplně promastíme všechno. Takže dáme si tady. Dáme si tady to třeba. Jo, takže promastíme a Bůh ví co ještě, úplně celý tohle město jsem se rozhodl, takže mi nemusíte, no možná mi napište, jo, že bych třeba neměl chuť plnit zrovna v tu chvíli něco, takže, ale kdybyste mi napsali, že to chcete, tak bych to dělal. Takže, jo, takže to napište prostě, jo, jsme domluvený, OK. To jsou trička. A my jsme se mohli ale boháknout, co vy na to? Sorry, sorry punkere, sorry. Nezranil jsem tě. Punkere, punkerko, punkerko, viď? No jo, to se pozná. Takže je fajný. Taky fajný, jo. Proč to pořád říkám? Ani... Péčko. Myslím, že co to bylo? To je sex shop tajný, že jo? Já to vím, tam vzadu natáčíte porno. Teravajt tam je, že jo? Ne? Dobře, já ti budu věřit, ale chtěl bych se tam podívat. Hlavu nepotřebujeme. Já musím čumit na prachy taky, no. Tak tohle. Ne, děkuji, nechci podpredu. Já vím, že tady se dá oblíknout úplně uchylně, udělat polovičního chlapa, poloviční zvíře nějaký, buví co ještě. Ale já se oháknu normálně. Neboli aspoň v rámci možností, jo. Ty vole, to bylo krutý. Kde to bylo? Řekl jsem normálně. Ty vole, to je krutý docela. No,
Ty vole, ale jo, tohle, vezmem to. Necháme to takhle v barevném provedení, jak to je. No, tady úplně přitažlivý boty zrovna nemají, ale ty se hodí tady do toho. By to k tomu taky trošku sedělo, že? Počkej, to byly takový boty, jo, to jsem si nevšiml, to je jedno. Jo, to se do toho hodí. Budeme jak nějaký. No, zrovna vole, jak Devil May Cry, tyvo, takový nějaký. Jako ten hábit, myslím, ne. Ne. Celkově vyzáží, že? Dobře. Takže, to jsem měl. Jo, počkat tady. No jasně, tady jsou úkoly. Tak, jdeme splnit třeba tohle. Jo, Zinyak, co jsem říkal minule? Taky jsem snad řekl Zinyak. Říkám, ty... To je Monster Truck, ty vole, s nějakým... Pidi autíčkem. Luxus. To mě zajímalo, jestli se dají brát taxíky do nás, jo? Proč by tady jezdili jinak, že jo? Tyjo, to řízení je ale tady pěkně šílený, jako. No, to si budem namlouvat, že jo, jako celá hra. A měla docela dobrý hodnocení. Čili nemá nic do oblečení. To už jsme jako měli, ale... Já si nechci kupovat nic jiného. Tak, může mít? Tak já si koupím nějakou pípovinu, no. Vy jste neřekli teda. Ne, to nechci vyměnit, ale. To taky ne. Třeba tohle. No stejně nejde vidět, že jo. Já si nevím, proč to není udělaný, že to je jakoby na tričku. Dobrý. To bylo dobrý. Ty jo, to jsem chtěl. Hej, stůj. Teď jdi do hajzlu. A zastavil, já jsem ho tam viděl někde. Lampa blbá. Mě by zajímalo, jak se pere. Do prčic. Takhle ti můžu chytnout, jo, to je dobrý, ale... to je jedno. Se nenechám zabít, tyhle, od poldy. Ještě v takový hře zrovna. To bych taky docela chtěl, no. To je jedno, já nastoupím do něčeho. Tady je to celý šílený, tady se střílí, tady jsou všichni zběsilí, blázni, tady běhají, to je z kapucí vonové. Nevím, je to takový makový, jako je mokro, no, ale nevím, jestli ještě. No tak tebe musím mít. A jedem na misi. Jestli se to dá nazvat misi, že jo. Auta jsou tady ale doopravdy krutý, no. Sorry, já jsem nechtěl, nebo chtěl, ne, nejsem až tak zlomyslný, doufám. To,
A mě nabouráte do zadku auta, on odletí, ty vole, kde měl. No, jak nevím, kde by to měl, no. No, ale prostě odletí trošku. Přitroubá, no. Co to je? Jo, takhle. Můžu si upravit auto, To taky zrovna úplně, nevím. Bude mít to auto aspoň v garáži nebo něco? To by stačilo. Nebudeme se tady s tím zatím takhle otravovat, jo, aby jsme z toho stihli na začátek co nejvíc. Přehodíme to hned někde. Jdete po mně, co jsem udělal jako... Nasr si do gatí, tylo. Jdeme na další. Kinsey, why are you sending me after these things, and where exactly are they? I'm still trying to figure out precisely what they are, but they seem to be... Ne, by nám mohla ukázat, kam je, co až potom se vykecávat, no. Od náholka. Slušně vychovaná, no jo, to se pozná. Okay. Takže teď budem... nějaký data, no, nějakoby ty generátory budem ničit, no asi. Si myslím, že něco takového to bude. Watch your proximity meter to see if you're getting closer to the cluster, or farther away. Počkat, jsme na nějakém okruhu. No. Přibližujeme se. Jsme tady. Uní tubko. Jo, počkat, teď dostáváme určitě nějaký ty schopnosti, že jo? Jo, super. Come on, I'll even let you be the cat. Not gonna happen. We come to get come on. Your turn, come on. And you know to baby, Kinsey, no pose. Come on. No. Kinsey, that's an order from the president. Fuck that. No, jako, na to, jak jsem se ptal, jako, jestli ty fízlové po vás tady jdou, no, tak jdou. Až se stávají až moc otravní, no, to nevadí. Oni... Tyhle, to tam musel hodit pěkný držkopát. Kde to bude? Někde... Někde tady ne. Tady na tu stranu. Tady někde tady, Můžeme i s autem. Jo. A je to rychlejší, aspoň u toho nedělá nějaký ty šoškárny. Takže... Amazing, no jo. Já vím, že to nebylo v souvislosti na mě, ale jsem úžasný. Nemusíš to opakovat pořád stále dokola, Kinsey. Simple. The more clusters you get, the more you can upgrade and alter your abilities. Now we're talking the same language. So, three of these enough? Still missing some key fragments. To mě, že to auto tady jakoby nedělá smyky, ono se prostě zadrhne. No jakmile zkusíte, zmáčkne se prostě mezerník, že jo, klasicky jak se dělají smyky. Tak to auto se prostě drhne, se jakoby zasekne. Myslím, že ho zatočit. Tahle hra je docela dost okycání, koukám. A já pořádně nevím, co mají mluvit, ale oni jako, oni mají do toho hrost, jako. V zásobě.
Probably better that way. Holy shit! Zinyak destroyed my apartment! That place should have been condemned a long time ago. Well, I always... Je to samo to odjel do hajzu. This should be enough. Let's see what I can do here. Check your hub. This feels awesome. Here, let me load up a training program for you to test your powers. What am I supposed to do in here? The code says you can jump long distances and run at super high speeds. Takže máme konečně ty schopnosti. Takže... Jo, dobře. No to už je fajný, to už je jako dobrý tady to. Ty vole, no to zase jako úplně nervy nemám. How the hell am I supposed to jump up that? Try pushing off from the wall each jump. I can climb walls? It'd be more accurate to say you can jump up them repeatedly. Same difference. No, to je dobrý. Jo, a jestli mi jako, jak říkám, to fajný, jo, jestli mi někdo napíše, že vole, kopíru Flygana, tak okamžitě ten komentář mažu. Protože to máme s kámošema, tak už to říkáme snad možná i deal. A že člověk něco má někde, jo, a hned to jako kopíruje, tak tady to jsou takový keci. Pane bože, to vůbec nepište do komentářů takovýhle věci, jo. To upozorňuji hned předem. To já pořád, já nikdy nestihnu držet ten mezerník. No, tady nevyskáču nahoru, snad ani ne. Lepší než Batman, no. Jo, to byl dramatický konec. Co teď konc? Nějaké černé díry v zeleném provedení? Může by. Ne, samozřejmě to bylo řečeno jen tak, jo, že to tak jako by vypadalo, když tak máte. Ale jinak to jsou takový značení, kudy máte běžet, no. Nebo to spíš sbírat, no. That means something to me. It means the simulation doesn't like it and we're able to control the area. Sounds simple enough. To mě baví to, že já to oběhnu na sem chuť. I love you, Wise. Ty, no to jako není úplně zrovna prdel, no. Jo, všiml jsem si pozdě, že mám skočit. To nevadí. Je dobrý ten mezerník držet celou dobu, co běžíte. Jste prostě plně nabitý máte ten skok. A pak jakože, když už nastane ta situace, kdy máte skočit. Tak jste připraveni a tamhle to bude, takže já to držím. No jakože úplně luxus to taky nebylo. A to jsem to držel celou dobu jako.
Ty jo, teď vůbec nemluvím. Nevím, co vám tady jako přitom říkat. Dohalo to jo. Tak to nebylo jakoby úplně profesionálně jakoby zaběhnutý, ale když je to Grangold, tak já si stěžovat nebudu. Jebalo by mi z toho běhání. Pardon. Jo, dobře, super sprint. Dobře, dobře. Tak můžeme dělat, co chceme, jo. Počkat, nechci. Jo, aha. Dobrý, neřešte. Takže... já nevím, no. Dáme ještě něco. Já vím, že jakoby byste byli rádi, ačkoliv jako nemám žádnou jakoby úplně podporu, tak ačkoliv si myslím, že byste byli rádi, kdybych ještě něco dal. Stejně to uvidíte rozstříhaný, takže. Ale jo, dáme si ještě něco, ale co? Já už jsem myslel, že se to seknu, to bych se po... víte co. To bude na dlouho, ne? No, rozděláme si to. Teď ani nepůjdeme už potřebovat sem auto. No jako stejně to autem možná bude rychlejší, si myslím, jo. Podle toho, kudy no. Tady to jako pořád můžu sbírat a to mě jako vylepšuje, jo. Jo, to můžu hledat pořád. Ale já zrovna to narazím, to je dobrý. Jo, jo, můžu to hledat pořád. To vím, už jsem to zjistil. Nepůjdu šplát na ten velký barák, to je zbytečný. Když tam nepotřebuju. Jo. Jak se tam dostat?